Dámy a pánové, vítejte po delší době u hry Car Mechanic Simulator 21. Jak můžete vidět nahoře, mám teprve 8. level, a to protože sám ve volném čase si sem tam jednou za čas zahraju hru v hardcore modu. Takže mi to nezobrazuje žádný věci, kde mám co odmontovat a všechno musím najít sám. Řeknu vám pořádně v tom plavu a budu v tom plavat i v dnešním videu. Každopádně jdeme dneska plnit jednu z velkých misí, což máme tady Bolt Hornet a je to příběhová zakázka. Dobré ráno, mohli byste mi pomoct. Je to moje první auto, možná to není dokonalý auto, ale je moje. Vždycky jsem o takovém snil, takže se mi konečně podařilo našetřit nějaké peníze a hned jsem začal hledat. Zdá se, že jsem si možná nechal trošku unést. Slyšel jsem, že to nevěstí nic dobrého. Prodejce říkal, že je potřeba opravit brzdy, ale zbytek je v perfektním stavu. No tak to uvidíme, jak v perfektním stavu to bude. Dnes ráno jsem slyšel vzadu bouchání a táhne to doprava. Doufám, že to není nic vážného. V případě potřeby si půjčím peníze, ale doufám, že to jsou jen brzdy. Už se nemůžu dočkat, až zase vyrazím na cestu. Prosím, udělejte prohlídku a vyměňte, co je třeba. Zatím budeme taky koukám opravovat díly karoserie, budeme muset vyměnit olej a nějaký další úkoly. Tak jo, jdeme na to, máme na kontě 4400, snad nám to bude stačit. Kaž, uděláme tady jednu věc a jdeme to asi pořádně prozkoumat. Takže začneme asi, tady říkal, jak vyměníme brzdy, tak se podíváme sem ke kolu, co tady můžeme vyzkoumat. Nahoře můžete vidět, že sbírám XPčka a z druhé strany nám to aspoň pěkně takhle ukazuje, v jakém stavu jsou jaký věci. Žlutý to je ještě dobrý, oranžový taky, červený na 100% budeme muset vyměnit. Takže tady nazbírali jsme pár XPček, nic tam ale nevidím. Každopádně, když se podíváte dolů, tak to vypadá, že tam ohledně kola, že to všechno vypadá dobře. Co bychom ještě mohli vlastně udělat, tak rychle skočíme tady do stavu vozidla a podíváme se, co vlastně po nás chtějí. Takže budeme muset vyměnit 4 brzdové deskyčky a potom dalších spousta neobjevených dílů na 3 stránky, to je pěkný. Hele, já myslím, že tohle to prostě dáme rovnou do garáže, takže tady pojď a jdeme to dát na zvedák. Nádherný. Možná, než to teda dáme nahoru, tak víme, že budeme muset vyměnit všechny brzdy, takže se vrhneme tady na kola a jdeme montovat. Montování, jo, chvíli to ještě trvá, nejsem zrovna nejlepší, myslím, že mám o 30% teďko rychlejší šroubování, ale budu to muset vylepšit víc. Tak, ukáž, tady to rozebereme a jak můžete vidět, tak mi to nezobrazuje, který šrouby mám odmontovat, což je absolutně super v tomhle hardcore módu. Tak, pojď. Dáme tyhle ty dva, no a brzdové deskyčky, ty jsou absolutně šílený, takže jasný, vezmeme a vyhodíme. Mohli byste se možná podívat dál taky, co tady, jak to tam vypadá vevnitř, ale tam to vypadá všechno OK a nevypadá, že by tady bylo něco špatného. Hele, tenhle ten silent block, ten vypadá opravdu šíleně, takže ho dáme pryč. Podíváme se i tady na další, protože díky nim to tady určitě bude bouchat jako blázen. Tak odmontuj to. Odmontuj to, někdy se tahle jakoby to sekne a nechce montovat. A jasně, auto budu muset dát vlastně na zvedák, aby to šlo. OK, to ne, že se sekne hra, to se seknu já. Tak jdeme na druhou stranu. A odmontujeme i tohle kolo. Nádhera, brzdový deskyčky, klasika zase. Pojď, ukáž, jak to vypadá. Tak, pojďte ven. A jdeme se podívat, jak to vypadá tady s tebou. Ty jsi v dobrém stavu, výbordelně. A tady s tebou. Pojď. Ty půjdeš ven. Co to s tebou je, hro? Konečně. Nádherný. Každopádně máme tady vepředu sundaný kola, jdeme teď sundat i dozadu. Tak, jak to vypadá tady, šrouby v pohodě. Brzdový deskyčky zase hnu z velebnosti, to je jasný. Jak to tady, podívej na ten silent block, tady ten je úplně jetej tam, takže vyndat taky, vyměníme, koupíme novej, ten stojí naštěstí jenom pár korun. A jak to vypadá na druhé straně, to samý, se nedivím, že to tady všechno bouchá v tomhle autě. Pojď, ty pok taky pryč. A co s tebou, ty odpružení tady, neříkej mi, že bude muset dávat dokupy celý odpružení nový. OK, víte co, na tohle půjdeme zase do průzkumního módu a jdeme se pořádně podívat tady, jak to vypadá s odpružením. Zatím všechno vypadá ve žlutým a výborný, tak už máme tady červený a ok, odpružení pravděpodobně taky. Tak jo, no, takže hele, tohle z toho jdeme prostě sundavat a to budu muset, myslím, zvednout auto. Teďko tady skip, nemusíme zvednat auto, výborně, tak jo, pojď ven. Tebe dáme pryč, nádherný. A na tebe budu muset asi zvednout auto asi. Tak jo, jdeme na druhou stranu, dáme zase kolo pryč. A stejně tak brzdové deskyčky. Nádherný.
Tohle vypadá hrozně. Pok, dej to pryč. Oh, nemůžeme? Tak, sundáme aspoň tady odplužení. Pojď ven. Takže tebe dáme pryč, no a důležitý věci máme sundaný, se kterýma jsem přijel. No, brzdový destičky, kryt pružiny, jasný, silent bloky, nějaký ty šrouby a potom spousta neobjevených dílů. Ten bude koukat na ten účet, ten bude chudák a je mi normálně líto s tím, že koupil tohle jako skoro nový auto. Teďka teda půjdeme do motoru a podíváme se, co tady všechno jdeme naměřit. Takže kompresorometr. Nahoře můžete vidět XPčka, jak lítají, zjišťujeme, jak to je, v jakém stavu, což je super. A vačková hřídel bude muset být vyměněná. OK, tohle je jediná věc, což je v pohodě. Napojíme to na skener teďko. Podívej na ty čísla, jaký tady jsou. Absolutně špatný. Pětkrát svíčky, třikrát cívky. Dále zkontrolujeme tlak paliva, což nám asi prozradí, v jakém stavu je palivový čerpadlo. A nejen to, OK, vstřikovací lišta nějaká, ještě je palivový filtr, výborně, vstřikovací lištu budeme muset pořídit novou. A poslední měřič, pneumatik, hele, jo, zkontrolujeme, na voze chybí kola, OK, já jsem je sundal. Tak co pak je nemůžu změřit, když je mám venku položený někde vedle auta. A poslední věc, kontroluje všechny elektrické spoje a odpory. Tak, ukáž. Tak jo, všechno tady vypadá, že je v pohodě, všechno má dobrý čísla. Takže tady elektřina je aspoň OK. Fuh, no jo, takže s čím začneme? Hele, začneme asi teda tady s motorem, jasný. Jdeme montovat. Pojď a jdeme sundat tohle. Budu to moc sundat teďko, můžeme to sundat krásně. Dále budeme potřebovat svíčky a takovýhle věci. Takže kde máme ty, OK, tady jsou ty cívky, ty jsou určitě špatný. Takže jdeme je sundat. Jdeme sundat i tyhle svíčky, protože ty vypadají taky hrozně. My se stejně pak budeme muset dostat do motoru, jo, takže to stejně všechno budu muset sundat. A jak to vypadá tady, tahle ta třetí cívka je špatná. Takže zase všechno rozebereme a tady si musím, já si to musím napsat teďko. Takže v této části motoru mi chybí raz, dva, třetí cívka, která byla opravdu špatná a potom tahle ta svíčka bude potřebovat koupit nová. Možná i tahle, už si teďka nepamatuju, každopádně tyhle jsou ještě v pohodě, dáme je tak jako tak ven. A tady v tom teda na prvních dvou musíme vyměnit jak cívky, tak svíčky. A podíváme se ještě tady někde, jestli nebude svíčka, OK, čtvrtá svíčka. Tak a tebe dáme pryč. Teďko, než se v tom budu hrabat dál, tak jak jsme na tom tady, máme dost místa. Nechtěl bych zrušit tuhle kapotu, jdeme to zvednout a jdeme teda vylejt olej starej. Takže dej to pod náš zvedák Ačko. Olej je venku, výborný, tebe můžeme teda vrátit zase. Takže nedostaneme pokutu, aby se mi tady rozdel volej všude po podlaze, což jenom bych dostal pokutu, vidět by to tady nebylo, což je škoda. A s tebou pojď dolů, já se chci jako první teďko hrabat asi v motoru, takže jdeme odendat kompletně všechno. Ty půjdeš pryč, tyhle ty klity dáme pryč. Hodně šroubů, málo XPček. A tady to vypadá, že je všechno OK, takže spíš tady na té straně budeme měnit. A koukej pustit šroub, který se se mnou hádá a tady jasně tohle je v hrozném stavu. Takže budeme muset rozebrat celý i tady ten předek. Momento, kde máme další nástroje a nástroj pro vypouštění. A já bych chtěl tady, co je tohle z toho? Voda do ostřikovačů, myslím. Já teďko nevím, co je chladící kapalina, takže víte co, já mu dám tady všude asi tohle chladící kapalina. To zelený. Zkusíme to, no a jdeme teďko otevřít tady ten klid, počkej, jdeme tebe dát pryč, ať se mi tady neplete ten ventilátor, dobrý, a dobrý, nádhera, tak jo, no a jak to tady s tebou vypadá, z čeho já se budu muset zbavit první, tohle kolečka možná, jo, výborný, nádhera, teďko bychom teda mohli sundat řemen, krásný, a to samý uděláme tady, tohle to vypadá jak nějaký ten napínák, nebo jak se to jmenuje, a teďko budeme moct sundat řemen. Takový práce tady, tohle z toho pán zaplatí víc za práci, než za součástky. Tak, ok, jdeme sundat tohle. Já to prostě teďko všechno rozeberu tady. Tak jo, tohle z toho máme, opak na ty řemeny, ty jsou v šíleném stavu. Ok, tyhle z toho jde pryč jako první.
Tak, pojď ven a pojď ven. A jdeme sundat teda tohle kolečko. A tebe. Já doufám, že už tady jako nic v motoru dělat nebudem, že se tady nebudu muset hrabat v tom víc. Podíváme se, jak jsme na tom. Máme ještě 1, 2, 3, 4, 5 neobjevených dílů. Tož mě trošku malinko jakoby děsí. Jdeme se ještě podívat takhle do režimu průzkumu, jestli je tady něco vůbec, co bychom mohli zjistit. A další problémista tady, výborný. A poslední, oj, tohle je špatný tady vzadu, jasně. A jdeme se podívat, máme pořád dva neobjevený díly. Oj, tohle to mě děsí, ale. Já se bojím, abych nemusel rozebírat celý motor. Víte, co uděláme, dáme to nahoru. Vůbec nevím, jako, kde bych měl začít, ale jelikož jsem absolutně profesionální amatér v tomhle, jo, tak dělám amatéra na 100%, tak jdeme odendat tuhle vanu. Tak, očrobujem to. A podíváme se, jak to vypadá tady ze spod, hele, všechno uchycení, tohle je tady dobrý, všechno nablejskaný tady, tohle vypadá dobře, takže v motoru tam by to jako by nic být nemělo, doufám, že to nebudou teda písty, a nebo pístní kroužky, ale jako to vypadá všechno OK, si myslím tady. Jako jestli to budou písní kroužky, já to budu muset potom celý rozebírat tady, tak to bude velká zrada, každopádně budeme věřit tomu, že všechno tady vypadá fakt dobře. A jdeme zpátky rád vanu. Nádhera, ukáž tebe, olejový filtr tady můžeme asi vzít, jako ten vypadá fakt děsně. A to byl jeden z těch neobjevených dílů, výborný, výborný, takže už jenom jedna součástka nám chybí objevit. A já si myslím, že to možná bude nějaký ten silent block, což vlastně, tady máme tuhle potvoru, která nešla odmontovat, tak ven s tebou. Nám to teda objevilo poslední věci, což jsou samozřejmě, což byl samozřejmě náš silent block. Takže když všechno máme tady odendaný, a já se podívám, dobré ráno, tady opravdu máme všechno vyzkoumaný, co je špatný, víme, že je špatný. Máme opravit díly karoserie, to jako nevím jak, momento. Já si možná budu muset otevřít tady vylepšení a budeme si muset otevřít místo pro opravu. My budeme potřebovat tenhle ten stůl, který stojí 2,5 tisíce a k tomu budu potřebovat za 10 tisíc rozšíření garáže. Já mám jenom 4,5, tak tohle je špatný. Těch dalších několik tisíc si budu muset našetřit. Každopádně blatník, teda nárazník, můžeme asi sundat. A co uděláme teďko, tak půjdeme aspoň do inventáře. Seřadíme všechno podle stavu a veškeré špatné věci objednám. Jednoduše mezerník, mezerník, mezerník. Přidám víceméně všechno do nákupního seznamu až semhle po brzdové destičky. A co my možná uděláme teďko, tak ten nárazník, místo abych ho opravoval sám v garáži, tak já ho asi koupím novej. Jako kolik může takovýhle karosery, takovýhle nárazník stát, kde máme Bolt Hornet, tohle je ten šrot, přední nárazník. Jako za 235 to je OK. Sice to nemáme lakovnu, takže ho nebudu moc nalakovat. Takže já to zkusím, jo? Přední nárazník. Máme slevu 5%, což je úplně super, pojď sem. A já ho chci dát zpátky teďko. Já chci vyzkoušet, jestli tohle z toho bude stačit, jestli mi hra bude říkat, že... Bolt Hornet, přední nárazník. Momento. Neříkej mi, že jsem koupil zadní nárazník. Ne, to nevadí. Tak jo, tak jdeme koupit znova přední nárazník. Já jsem vás slyšel, jak jste na mě křičeli. Tak dobře, přední nárazník za 350, takže jsem zbytečně utratil 235, ale hej, až si odemknu sklad, tak tohle necháme na skladě, to bude OK. No a dáme sem přední nárazník. Jo, pod semhle, podívej na to, absolutně super. No a teďko prosím, řekni mi, že tohle to stačí, opravte díly karoserie. Jo, stačí prostě koupit novej a tohle to je super. V tom případě jdeme semhle. A tady ten starý šrot můžu prodat. A já vlastně takhle můžu prodat veškerý díly, které jsou pod 30%, což jsou prostě tyhle ty špatný díly, které už jsem stejně si dal do svého listu, že je budu muset objednat. Jdeme se podívat, co máme teda nakoupit. Vačková hřídel, takže jdeme sem a dáme vačice. Jo, tady toho je, to mám něco najít rychle tady v tom momentu, teda co mi to tady říká, vačková hřídel V8, ok, já to asi napíšu celý, to bude nejlepší. A tady je za 220, no 209, výborně, jo, tady ta sleva je dobrá. 3800, no uvidíme. Každopádně vačkovou řídel můžeme dát pryč. Budeme potřebovat kolik? 6 silent bloků. Silent block a dáme tady 6. Jako těch bych mohl koupit víc. Skoro s každým autem je potřebuju. Jsou levný, ale hej. Koupíme přesně, co potřebujeme. Oj, tohle je super. Teď jsem si uvědomil, já to ani nemusím psát. Ono stačí na tohle najet a zmáčknout enter. A ono nám to potom okamžitě hodí tady. Výborně. Systém vyhledávání. Tak ukáž. Cikovací lišta, pojď sem, jedna, koupit, jasný.
Takže tuhle nepotřebujeme, kryt pružiny už jsem taky koupil, zapalovací cívka, brzdový destičky, kolikže jich máme tady, čtyřikrát budeme potřebovat, čtyři koupit, výborně. A svíčka, rozvodový řemen V8 a potřebujeme dva, nádherný. Takže svíčka, cívka a nárazník už máme, s tímhle teda jdeme zpátky z hlavního obchodu a jdeme do obchodu s elektronikou. No a tady už můžeme dát tři, parádní a pět svíček. Já bych taky asi mohl koupit víc, ať máme rovnou na skladě, ale to je úplně jedno. Takže s tímhle bychom měli mít teďko veškeré věci, které potřebujeme. No a myslím, že můžeme začít montovat zpátky. Začneme asi, pojď, jdeme a dáme teda brzdový destičky. Krásný funglovky. Tohle z toho v pořád dobrým stavu, ukáž. A jdeme šroubovat a rovnou, nechci tam dávat kolo, chci ještě tady se podívat, co sem budeme všechno muset dát. Silent block, pojď, dáme sem. Jeden. Výborně. Z druhé strany uděláme to samý, tady namontujeme celý rameno. Momento, ne. Tady si myslím, že nepotřebuju tyhle ty dobrý silent bloky. Takže dáme jeden a já tady mám rameno, ukaž, 72% to stačí a potom 100% třeba to bude OK. Což jo, ten 100% jsme dali sem a ten použitý silent block, kde byl asi uvnitř tamhle v tom, který jsme ani neviděli, že by byl ve špatném stavu, tak snad to bude takhle OK. Já se radši podívám, ukaž. Jdeme to našroubovat z druhé strany ještě a tady to našroubujeme odkud, ze spoda. Nádherný. A jdeme se podívat, že tohle co máme v pohodě, brzdový destičky, silent block, máme teda, jeden nám to uznalo, druhý nám to uznalo, výborně, což je super. A jdeme teďko namontovat kola. Super, takže vepředu to máme hotový, vzadu teďko zase namontuju akorát destičky a tohle co vlastně ještě bude muset celý rozebrat tady. A pojď, jdeme na tohle, jdeme rozebírat. Tady pojď sem. Nehádej se mnou zase. Nádherný. Tohle dáme teda dolů. Stejně tak na druhé straně. A myslím, že tady s tím bychom nemuseli dělat nic víc. A potom zpátky k tomuhle kolu. A tady musíme dát tenhle ten crit pryč, protože ten je fakt špatný. OK. Tak napřed se k tobě nějak budu muset dostat. Jak tebe odšroubuju. Tady ze zádu takhle. Nádherný a ty pod pryč. To samý možná bude muset udělat tady na druhé straně. Takže ty pojď ven, no pojď ven na to, tohle vypadá hrozně. Tak. Takže zase jdeme do inventáře a jdeme si jeden, dva, objedna tyhle ty věci a radši se podívám ještě v průzkumném režimu, jestli jsem někde něco nevynechal, ale nic červeného už tady nevidím, takže bychom měli být OK. Tohle to vypadá docela OK, takže prodám zase díly teda, které jsou hodně zničený, protože je nebudem potřebovat a jdeme nakupovat, pojď v elektrice do hlavního obchodu a v nákupní seznam dáme třikrát tebe, jedno rameno, jeden krycí plech a jedna pevná hnací náprava. Nádherný, 2400, tak jo, finančně jsme to zvládli a jdeme do záhru, takže začneme asi tady. Pojď. Dáme sem novou pružinu a rovnou se postaráme o celý kolo tady. A nakonec kolo. Nádhera. Takže tuhle stranu máme sfouknutou, akorát mi tady chybí vlastně jo, silent block nějaký. Tak pojď, dáme ho sem. A dáme odpružení. Novej kryt pružiny. Zadní pružina v obě jsou na 77, asi jedna jakou na to dám. A vrch. Dobrý, takže tady to je na téhle straně snad opravdu všechno už, co bychom mohli. No a teďka už jenom dáme zbytek a na to dáme kolo. Takže tady vzadu bychom měli mít snad všechno hotové. Já se jenom podívám, náboj předního kola, rozvodový řemen, brzdový destičky nám chybí
A tři silent bloky, vstřikovací lišta, zapalovací cívka a svíčka. Výborně, všechno je vepředu. No a teďko ty svíčky, momento, kde to mám zase napsaný? A na jedničce, na dvojce a na čtyřce budeme potřebovat teda funglovky. Výborný, a tady je teda byla nějaká, co byla OK, takže můžeme dát asi jakoukoliv. A teďko jdeme udělat teda druhou stranu. A tady jsme měli vlevo druhou svíčku. A tuhle na 100%. Takže teďko, když dám zbytek a podíváme se, jestli to vzalo všechny. Zapalovací cívka, cívka, svíčky, to výborně. Svíčky to prostě bere všechny jako vyměněný, nádhera. Takže jdeme teďko napředek motoru, dáme sem naše dva nový řemeny. Dej to tam, krásný. Jdem to zavřít. Kde je ten šroub? Tady. A jdeme tam namontovat všechny tyhle kolečka. Takový práce. Nádhera, takže tohle všechno máme hotový. Teďko sem dáme tohle, což samozřejmě vím, že je čerpadlo posilovače řízení. To úplně přesně vím. A na druhou stranu dáme starter. Prosím, jak je to starter? Alternátor, já jsem to věděl. Nádhera. A řemen. Stejně tak i druhej. A poslední, ne, chladič si dát až potom, aby se mi tady neplet. Ať máme místo, jak se tam dostat. Ne, že by na tom teda záleželo nějak v té hře. A napínací kladku. Krásný. Takže teďko už můžeme zpátky vrátit chladič, dáme na to ventilátor. A jdeme zadělat celý motor. No a zase cívky dáme teda, na pravý straně byla první a druhá opravdu zničená, takže sem dáme nový a tady můžou být už ty, co tu byly. Plus minus 79%, to je 1,71. Nádhera, tuhle stranu máme sfouknutou, jdem to zavřít. A dáme sem vstřikovací lištu. Na druhé straně jsme teda měli... A na tomhle motoru, na téhle straně jsme potřebovali dát novou cívku sem. A teďko cívky, svíčky, všechno máme hotový. Takže budu muset ještě někam narvat dva silent bloky, který jsem zapomněl někam přidat. A potom náboj předního kola, brzdový deskičky, tohle bude OK. Tak pojď, doděláme motor a potom to tady můžeme celý zavřít. Tak, nádhera. Hele, já myslím, že tady, a výborně, tady jsem objevil silent blok, nám tady chybí jeden. Takže pojď sem. Pojď, jdeme se podívat dozadu. Jako tady silent bloky jsem, tamhle jsem to měl, výborně, výborně. Takže nemusíme to rameno znova sundavat, což je super. Pojď, dej to tam. Takže už jenom náboj předního kola a brzdový destičky. Tady jdeme rovnou teda asi jakoby doplnit tekutiny, všechny. Takže dej tam vodu do ostřikovačů. Tak tohle stačí. Chladící kapalinu. A samozřejmě volej. Už voláš? Volám. Parádička. Takže hele, tady asi opravdu jako máme všechno hotový. Takže jenom brzdový deskyčky a náboj předního kola. A pojď. Brzdový deskyčky. Pěkně to přišrouboj. Dej tam kolo. A auto máme celý namontovaný a nikde mi chybí ten náboj předního kola. Takže hádám, že to bude na nějakým předním kole a myslím, že jsem to asi minul tady na té straně. Možná, co bych mohl udělat, tak než ještě se zase na to vrhneme takhle, tak se podíváme v průzkumném režimu a jo, je to tohle to kolo, super. Ještě pryč, kotouč a teďko, OK, celý tohle, co tady, moment, to nemůžu tě sundat. Co mi tady ještě chybí? Aha, takhle ze zádu tahle potvora, jo, to si děláš srandu, mě to takhle šikanuje schovaný. No a tebe můžeme dát pryč. Dobrý, tady to máme a jeden šroubek tamhle. Dobrý. Takže zase do inventáře, přidat do našeho seznamu nákupů a jdeme k počítači. Náboj předního kola za 110,
Super, tento koupit, 2290 mi zůstalo na kontě. My máme světla nenamontovaný. Ať je tam vrátíme, ty se mu budou hodit. A jdem se postarat okolo. Takže náboj pěkně novej. Tuhle věc, co mě tady šikanovala, kterou jsem nemohl chvíli najít. A brzdovej kotouč, destičky. Fuj, tak jo, celý auto máme sfouknutý. Poslední práce, tohle můžeme zavřít. No a já myslím, že to můžeme vrátit. Prosím, ak jsem zase nic nezapomněl, momento, já si podívám do svýho skladu, jo, co tady všechno mám. Extra Silent Block, ten jsem asi koupil extra. A extra nárazník máme, jinak tohle je to ozubené kolovačkové hřídele. Nechybí ti, že ne? Jdeme to poznat, hele, jdeme to zkusit, jestli mu chybí nebo ne, jdeme dokončit objednávku. OK, nechybí, tak to bylo asi z nějaký minulý objednávky, co mi zbylo, takže já teďko půjdu tady dozadu. A vylepšil jsem si to, když už tady samozřejmě, aby jsme si sem dali tenhle kontejner na rozebírání a opravování dílů. Takže my teďko můžeme buď to vylepšovat věci, což kvalitu asi to budu dělat potom, až budu mít svoje vlastní auta, tak tam budu chtít mít trojkovou kvalitu. Každopádně teďko kvalitu necháme takhle, jak je, a jdeme spíš recyklovat. Můžeme teda na žlutým dostaneme jednu součástku, na zeleném dostaneme dvě a na modrým dostaneme čtyři. Já chci čtyři. Takže mám jednu, kdo chce moc nemá nic, klasika, a tady chci taky čtyři a mám taky jenom jednu, no tak díky. Tak jako tak, dámy a pánové, pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, pokud chcete vidět víc a ještě nevodebíráte, koukejte to změnit, no a u dalšího videa zase čau.